Ježíšku, co je to? Nejlepší kadeřnická akademie, co existuje. Nechci, abys odešla, ale chápu, že jednoho dne budeš muset vyletět z hnízda. Prosím, vrať se na Vánoce. Já neodejdu. Zatím. O 2 roky později. Tahle je už poslední. Upřímně? Vůbec nechápu, proč tam jedeme z kufry. Strýčku, ještě ani nevím, jestli mě vezmou. Jestli tam chci studovat, tak musím nejdřív absolvovat pohovor s ředitelkou. A co když mě nevezmou? Určitě vezmou. VIP Her Academy je pro tebe jako stvořená. Máš na to. Navíc tvůj strýc tam bude učitel. Já? Bude z tebe nejlepší kadeřnice na světě. A? A, no, ale až po tobě přece. Připravuji se už na odjezd. Musíme nastoupit do mobilního salonu a rozjet plán. A jaký? Jaký plán? Nezapomeň, že když Fabia rozhovor zvládne, bude nějakou dobu pryč a v Cape Townu se najde nové přátele. Na nás úplně zapomene. To ne. My musíme zařídit, aby se na tu akademii nedostala. Za mnou. Lady Chichi, počkej. Strýčku, je to těžké, pomůžu ti. Ne, já to zvládnu, hele. Vidíš, aniž bych se rozcuchal. Jedeme. VIP Her Academy první část. Myslíš, vyjde to? Tak to se hned dozvíme. Jdeme na to. Ale co to? Zrovna když jsme vjeli do Cape Townu. To je ale krám. Nechápu, co se stalo. No, hned to opravím. O čem to tu mluvíš? Přijdu pozdě na pohovor. Už za 20 minut. Shiro, běž, musíme hned jít. Já mám nápad. Odlehčíme auto. A to nejde, strýčku. Přijdu tam pozdě. Půjdu pěšky. Určitě, bude to jen chvilka. V pohodě, není to daleko. Je to pěkně daleko. A proč je ten kufr tak těžký? Vzduch! Co to děláš? Chytí nás! Lady Gigi, Mila? Co tu děláte? Kde jsou vaši lidé? Budou mít strach? No, chtěli jsme... Dát vám s Bohem a chtěli jsme vás překvapit. To je moc hezké, ale asi na tom nezáleží. Už je strašně pozdě a já nestihnu přijít včas na ten pohovor, takže se na tu akademii nedostanu. Tak jo, to auto jsme rozbili my. Co? Nechtěli jsme, abys odešla a na nás zapomněla. Ale to se nikdy nestane. Nikdy bych vás neopustila. Každopádně je pozdě. Ne, když jsem tu já. Mám totiž nápad. Holky, jste si jisté, že to bude fungovat? Připravit? Pozor! Teď! Pozor, projíždíme, pozor! Kam se poděla? Hledá se. Lady Gigi, kde pak jsi? Lady Gigi? Haló? Lady Gigi? Tak kde může být? Ahoj. Ahoj. Promiň, neviděla jsi malého pejska? Nepřišla na oběd. Ty jsi taky ztratila psa? Ty taky? Můj pes se jmenuje Nila. Už ji nějakou dobu hledám. Já jsem Mia. Já jsem Giselle, moc mě těší. Co je hledat společně? Tak je najdeme rychleji. Hele, oznámení.
Dva malí psi způsobují chaos v Catstownu. Oh, to je tam moje. Je tam s dalším, hele. Jo, to je Nýla. Jsou v Catstownu, jedeme tam. Moc vám děkuju. Bez vás bych to nezvládla. Těžký pohovor, ale doufám, že se na VIP Hair Academy dostanu. Určitě ano! Nýlo! Lady Gigi? Giselle? Mio? Co tu vy dvě děláte? Fabio, můj kadeřník. Hledáme Lady Gigi a Nýlu. Víme jen, že byly spatřeny na náměstí v Catstownu. Na náměstí? Tam je VIP Hair Academy. Asi vím, kde jsou. Rychle, roztlačte mě, pokusím se to nastartovat. Jedeme, holky! Lady Gigi! Nýlo? Našli jsme vás! Wuf, wuf, haf! Ahoj, jsem Fabia, těší mě. Omlouvám se za vaše psy. Chystám se studovat na VIP Hair Academy a oni se mi vplížili do kufrů. Mysleli si, že už se nikdy neuvidíme. Vy jste ale zlobivé holky. Měli jsme o vás strach. Takže kadeřnická akademie? Páni, to je super. Milujeme svět kadeřnictví. Opravdu? No, teď začíná nový kurz. Co kdybyste se na něj šli poptat? Co myslíš? Jdeme se podívat? Skvěle. Ty jo, chceš jít dovnitř? Pokračování příště. Minule. Snad se dostanu na VIP Hair Academy. Samozřejmě, že jo. Krom toho tvůj strýc tam bude učitel. Nastoupíme do mobilního salonu a spustíme náš plán. Přijdu pozdě na pohovor. A proč je ten kufr tak těžký? Nechtěli jsme, abys odešla a zapomněla na nás. Já mám nápad. Pozor. Teď. Moc vám děkuju. Lady Gigi. Nýlo. Já jsem Fabia. Těší mě. Milujeme svět kadeřnictví. No, začíná nový kurz. Co kdybyste se na něj šli poptat? Dobré ráno, jsem Beketová, ředitelka školy. Jste tady, protože chcete na VIP Hair Academy. Pokud jste připravené. Zdravím, promiňte, jdu pozdě. Slečna Hayley, že? Aha. Kandidátka do akademie by neměla přijít první den pozdě, nemyslíš? Jestli už jsme tu všechny, začneme. To je Alexia a přivedla si společnost. Tohle je Zoe. Ahoj. Naše paničky se tuhle setkaly a chtěly jít na akademii. Tvoje taky? Ano. To je skvělé. Ani Chloe, tady je to super. Lexi, máme zpoždění. Slyšela jsem, že místní šéfka není moc milá. Jejda. Ticho. To nebyl dobrý začátek. Dochvilnost je na akademii klíčová. Pojďte za mnou, provedu vás. Jedinečnost je v modě, vlasy jsou naše váše. VIP Hair Academy, druhá část. Tady jsme vyučili ty nejlepší kadeřníky na světě. Super, to je úžasný místo, že? Ano, Miley, taky bych raději šla sama. Zdá se mi to, nebo mluvila se svým štěnětem? No, pravda je, že my se Šiárou si taky povídáme. Vážně? A jak to děláte? No, aby to šlo, musíte spolu prožít zvláštní chvíli. Samozřejmě. Alexia, zlatíčka, mluv se mnou. Líbí se mi tu, chci se přihlásit. Pojďte, dámy, tudy. Vstoupili jsme do hlavní třídy, kde se můžete naučit vytvářet své vlastní účesy a účesy s
tím nejlepším kadeřnickým vybavením. V tomto prostoru se toho můžete hodně naučit. Jistě, pokud se ukáže, že máte talent. Sem se dostanou jen ty nejlepší. Tak ukažte, Hayley. Ty máš zkušenosti jako kadeřnice, ale potřebuješ se zdokonalit. A ty taky, Fabio. Odejdeš odsud jako profi kadeřnice. Co se týče ostatních, řekněte, jaké jsou vaše zkušenosti v kadeřnickém světě? No já umím cepánky. Obávám se, že na studium tady nemáš předpoklady. Opravdu? Nemůžu tomu uvěřit. Holky, moment! Proč tak smutně? Co se stalo? Hayley a mě přijali, ale ostatní ne. Beckettovou znám a mám pocit, že vás zkouší. Když jí ukážete, že máte potenciál stát se studentkami, určitě změní názor. Chcete vidět můj potenciál, Beckettová? Já vám ho ukážu. Musí existovat nějaký způsob, jak jí dokázat, že na to máme. Hej, počkej, myslím, že mám dobrý nápad. Fabio, potřebujeme, abyste nám pomohli s účesy. Jistě, ale co máte za lubem? Uspořádáme kadeřnickou akci, jakou Cat Town ještě neviděl. Jak zajistíme, aby se o tom dozvěděla? Neboj se, ona se to dozví. A nejen ona. Aby to fungovalo, musí o tom vědět celé město. Udělám úžasný plakát. Každý tady bude chtít vidět, jak vypadá dobrý účes. No, mám 15 000 followerů. Mohli bychom to streamovat z mého účtu. Perfektní. Budeš moderátorka před zraky tisíců. To ne, použijeme můj účet, ale nechci mluvit před tolika lidmi. Jsem stydlivá. My potřebujeme někoho odvážného a silného. Chci tady ty reproduktory a to hned. Tahle akce je klíčem k mému přijetí na akademii. Máme moderátorku. Vítejte na největší události roku. Sledujete kadeřnické trendy? Jste blázni do riskantních účesů? Tak je tato show určená právě vám. Tohle bude skvělé. Jak jsi mohl zapomenout na fén? Co budeme dělat? Na tenhle stres nejsem zvyklý, neumím takhle pracovat. Skvělé, můj fén. Počkat, tohle není můj fén. Vzala jsem ho Beckettové. Co? Hele, nechci vás stresovat, skončili jste? Chloe už nevydrží moc dlouho bavit lidi. Dělá divné věci. A k účesu se dostaneme za chvíli teď? Co takhle kadeřnická zajímavost? Víte, že každý den nám vypadne až 100 vlasů? Ale ne moje vlasy. Jdeme na to. Rainbow style. Připravení, máme to. Konečně nastala ta chvíle, na kterou jste všichni čekali. Lexi a Lady Gigi. Už jste někdy viděli takový mix barev? Lexi, vypadáš jako duha. A nenechte si ujít vlnité vlasy Lady Gigi. Vypadáš úžasně. Jen tak dál, Lady Gigi. Válíš? Ha? No, co říkáte na náš vzhled? To je ale náhoda, že jste tady. Nehrajte si na nechápavé. Jak bych to mohla nevědět? Jste před akademií. Můžete to všechno začít sundavat. Protože jste prošli mým testem. Ačkoliv nejste kadeřnice, prokázali jste, že máte nadání, která vám pomůžou stát se těmi nejlepšími. Uvidíme se zítra ve třídě. Nemůžu tomu uvěřit! Holky, chápeš to, Alexio? Páni, takže jsme sdíleli výjimečnou chvíli. Jsem nadšená! Chloe? Haló? Konečně spolu můžeme mluvit a ty nic neřekneš? Giselle, jsi v pořádku? I love VIP! Zahajuje skenování obličeje. Studentka nerozpoznána. Skvělé. Oh,
Vypadáš ospale. Někdo tu v noci nespal. Tréma prvního dne? Ne, Chloe. Nejsi nervózní? Zítra je náš první den. Nemůžu spát. Co ty? To je jedno. Nemůžu se dočkat, až půjdu do školy a stanu se nejlepší kadeřnicí světa. Ty? Nejlepší? Roztomile. Už ses naučila, jak uplést copánek. Jedinečnost je v módě, vlasy jsou naše váše. Protože VIP, zase nemsí, protože VIP, tak to chci vyjít. Pojď, běž, to dokážeš, nový účes vám ukážeš. Nový účes? Jdeme na to! I love VIP! Hayley, jsme tým! Dobré ráno, dámy. Vaše spolužačky se budou dnes učit s Fábiem. Vy budete mít to štěstí, že zahájíte kurz se mnou. To je štěstí. Chápu. Nechcete, abych byla vaší učitelkou, slečno? Jistě, že jo, tak jsem to nemyslela, já... Začneme. Dobrovolnice? Já, slečno. Slyšela jsem o vás báječné věci. Glitter style! To je úžasné. Úžasné. Děkuji. Teď je řada na vás, abyste mi ukázali, co umíte. Vidíte tamhleto? To je barevná ruleta, která dokáže kombinovat všechny druhy barev. Budete ji muset použít k vytvoření dokonalé barvy na vlasy. Páni, to je super! Moc krásné. Jo, a ještě jedna věc. Vy tři budete pracovat jako tým. Cože? Na přípravu barevné směsi máte čas do konce dne. Hodně štěstí! Hej, Miley, chceš si hrát? Jasně. Máš přihrát ten míč. Promiňte, ale já si neumím hrát. Nemám žádné kamarádky. Neboj se, teď budeme s Nílou tvoje kamarádky. To je ono. Dotek červené dodá směsi trochu síly. Dobrý nápad. Modrá? Musíš tam dát chladné barvy, jsou elegantnější. O barvách musíme rozhodnout všechny. Přesně to bych udělala, kdybych chtěla selhat. I'm creating. With a kiss, a big mistake. You might think you're better off if you're flying so low. But the truth, it is more fun to be a team, to work as one. Stay united, we go far. Červená, modrá, červená, modrá, červená, modrá. Červená.
No, vyčistíme to a bude to. Ne, sako Beketové! Celé jsme ho zašpinili. Je zničené. Nestalo by se to, kdybyste mě poslechli. Můžeš za to ty. O, ty spustila to kolo. Holky, dost už. Když si pomůžete, tak to zvládnete napravit. No, třeba mají pravdu. Ale tohle nepůjde vyprat. Beketová chtěla vidět úžasnou barvu, že ano? Ale ona nám neřekla, že by to snad mělo být na kadeřnické bystě. Chceš tím říct, že... No, dámy, přiznávám, že mě to zaujalo. Tak do toho ukažte. Moje, sakoje! No, mluvila jste o úžasné barvě, ale neřekla jste nám, kde ji použít. To je úžasné! Ta směs barev, ten design, spirálovité tvary! Poslyšte, holky, nebyla jsem na vás moc milá. Já jsem totiž chtěla udělat na Beketovou dojem, takže jsem na vás byla zlá. Co? Prošli jsme? No, jistě, že ne. Oh! Tohle to je kadeřnická škola. Ne obchod s oblečením. Tu směs jste měli použít na bystu a rychle. Máte 2 minuty. Víme, jak na to, holky. Jo. Jo. Co je? Co to? Pojď, vezmi test a jdeme. Je zavřeno. Jsme v pasti. Jedinečnost je v modě. Vlasy jsou naše váše. Protože VIP zasne vsi. Protože VIP tak to chci vyjít. Pojď, běž, to dokážeš. Nový účet všem ukážeš. Nový účet? Jdeme na to. I love VIP. O několik hodin dříve. Nečekaný test. Na druhou stranu, děvčata, tady máme mnohem výraznější zbarvení. Vidíte tyhle ty melíry? Lexi, Chloe, jak jsem říkal, melír se aplikuje od kořínků ke konečkům vlasů. Ticho, holky, co je tu k smíchu? Tak vy si kreslíte ve třídě obrázky, že? No tak, Fabio, ty se přece nikdy nezlobíš. Ano, pohodový učitel. Já a pohodový? Tak to ne. Vy mě neoblafnete. Hádám, že když nedáváte v hodině pozor, je to proto, že už znáte dějiny psího kadeřnictví. Takže zítra budete mít test. Obě dvě. No. Lexi, Chloe, jste připravené na koncert? Snad si ve škole dávala pozor, protože chci mít parádní melír. Nemůže mít. Cože? Vždyť máme lístky tak dlouho. My máme zítra test za to, že jsme nedávali pozor v hodině melírů. Takže i kdybych tě ho mohla teď udělat, nevěděla bych jak, je mi líto. No, asi zůstanu u svého obvyklého účesu. Říkal tu někdo melír, nechte to na mě. Style. Páni, vypadáš úžasně. Velmi ti to sluší. Dík, Giselle. Uvidíme se později. Tohle bude ten nejlepší koncert ze všech. O, my o něj přijdeme. O, neboj. Na ten test se za pár hodin naučíme. Bude to hračka. Holky, učebnice na ten test. Teď vás tu nechám. Mám hodně práce. Vítej, Fabio. Kadeřníci dávných dob? Stručná historie příčesku? Jak může očekávat, že to všechno do zítřka nastudujeme? Teď mu řeknu, že tohle nám nemůže udělat. Stůl! Hele! Schovává ho tam? To je ono. Počkáme, až se setmí a potom ten test ukradneme. To je jako ve špionážním filmu. Pšt. Je zamčeno.
Co teď? Klidek, mám to pod kontrolou. Vítej, Fabio. Jsi nejlepší. To byl ten nejlepší koncert mého života. Skvěle jsem se bavila. Zoe, podívej. Někdo je ve třídě. Zloděj, musíme vyhlásit poplach. A teď je náš. Co to? Co je? Pojď, vezme ten test a jdeme. Oh, je zavřeno. Jsme v pasti. Zavřeli nás tu? To není vtipné. Policie je na cestě. Kvůli krádeži testu? Chloe? Jsi to ty? To je Zoe. Je s tebou Alexia? Musíte nás odsud dostat. Co tam děláte? Chtěli jsme ukrást zítřejší test, ale zpackali jsme to. Otevřete dveře, není čas. Tady zkuste tohle. Jestli nás tu Fabio chytí, tak nás vyhodí. Pozor, zloději! Neznamilo. Nejde mi to. Kdo je tam? Holky, až to půjde a otevřete, odvedeme pozornost. Zoe, Alexio, jste v pořádku? Co se stalo? Kolik jich je? Fabio? Ne, to my. Co? No ano, omylem jsme stiskli alarm. Určitě, jdu se podívat. Já jen, že je tam krysa. Krysa? Ano, musíme ji najít. Šla tudy, jdeme! Mám to. Tenhle trik funguje už věky. Vítej v 21. století, ty dveře jsou digitální. No, já chci ven! Takže hledáme tady už po páté. Já nevím, mám pocit, že přede mnou něco skrýváte. My? To ne, my toho králíka chytíme. Králíka? Neříkali jste, že je to krysa? Králík, krysa, v tuhle roční dobu je jich hodně. To stačí. Jdu teď dovnitř a tam zjistím, o co jde. Musím ven, já musím ven. Pšt, slyšíš? Někdo sem jde. Fajn, konečně. Ne, je to průšvih. Když nás chytí, jak krademe test, vyloučí nás. Vítej, Fátky, Fabio. Vteřinku. Takže... Nic se tu neděje. Falešný poplach. Páni, třesou se mi nohy. Byli jsme takhle blízko vyloučení. Pojď, Chloe, máme před sebou spoustu učení. No, když tu máme ten test? Co pak ses nepoučila? Tak jo. Dobrá práce, Chloe. Jak dopadl test, holky? Zvládla jsem ho. Skvěle, když jste se nevyspali, aspoň jste se naučili. Co jít do centra a dát si něco k jídlu? Oslavíme to. Co vy na to? Holky? I love the IP! Zdravím. Dnes mám pro vás velmi důležitou zprávu. Znám zpěvačku Lily Joy. Možná vám její jméno něco říká. Bude natáčet svůj další videoklip tady v Cat Townu. A chce si vybrat studentku z naší akademie, aby jí dělala kadeřnici. Je super! Paráda. Ale jak si ji vybere? No tak, že každá jí navrhnete jeden vzhled. Pošleme ho Lily Joy a ona nám dá vědět, jak se rozhodla. Jedinečnosti v módě, vlasy jsou naše vášeň. Protože VIP, zas nemusí, protože VIP, tak to chci vyjít. Pojď, věř, to dokážeš, nový účes všem ukážeš. Nový účes? Jdeme na to! I love VIP! Nevylučujte mě z akademie. Zkoušej dál. No, pořád je ještě co zlepšovat. Ale od toho jsme tady, že, Mio?
Moc hezké, Hayley. Hmm? Originální návrh. Jenom tak dál. Působivé, Lexi. Do toho. Dej Alexi účes, který máš na své kresbě. Talent style. Fabio, sejdeme se v kavárně. Chci s tebou mluvit o samotě, ano? Fabio, víš, jaká je? Holky, myslím, že mě vyhodí. Co? Ne, to určitě ne. To není fér, tolik jsem se snažila. Ona mě chce zničit. Víš, co mi dělá dobře, když jsem naštvaná? Napsat si na kus papíru, co cítím. Vypustit ze sebe vztek a ten papír roztrhat a zahodit. Tak se zbavuju vzteku. Beketová se studentů neváží. Akademie by byla lepší bez ní. Výborně, Hayley. Co to děláš, Fabio? Nic. Jenom se mi nelíbilo, jak ta kresba dopadla. Takže si myslím, že... Fabio, hodina neskončila. Teď je čas na procvičování prodlužování. Ale... Ano, ano, Lily Joy, pracují velmi tvrdě. Dobře. Ne, neboj se. Aha. Budeš spokojená. Jo. Zatím ahoj. Ahoj, Fabio, vteřinku. Slečno, vím, proč jste mě chtěla vidět. Oh, opravdu? Jestli mě chcete vyhodit, řekněte to. Ne. Možná jsem na tebe moc přísná, ale jsem tak náročná, protože vím, že dosáhneš všeho, co si umaneš. Fabio mi řekl, jak tvrdě si pracovala, abys tu byla. Pokud se necháš ochromit strachem, nakonec se své vášně vzdáš. A to je škoda. Pokud je bruslení tvým snem, nepřistávej. To natáčka pro štěstí. Gwen, ta natáčka ti nepřinesla štěstí, to ty. Vedla jsi skvěle, protože jsi svěřila. Ty jsi natáčku pro štěstí během přehlídky neměla, nepotřebuješ ji. Cože? Jen jsem tě přiměla věřit si. A mám další nápad. Vzhledem k tomu, co umíš, co kdybys pomohla ostatním dívkám zlepšit jejich pohyby nebo je například inspirovala? Tohle ti jde vážně skvěle. Oh, strýčko, jsi skvělý. Bez tebe a našich přátel z VIP Pets bych byl nikdo. Amethyst style. Vzhled krásný, jako vaše srdce. Pokračuj v tom, ujdeš dlouhou cestu. Ahoj, jak to šlo s Beketovou? Co říkala? O nic nešlo. Vlastně na mě byla milá. Tak, proč jsi tak nervózní? Ten vzkaz. Vzala ho Šiara a jestli ho Beketová najde, je konec. Cože? Udělala jsem, co zříkala, že si mám vylít zlost tím, že to napíšu na papír a já ho nevyhodila. No tak, holky, vše je připravené na videohovor. Uvidíme, kdo bude nakonec dělat Lily Joy vlasy. Zdravíme tě, Lily Joy. Těší nás, že jsi tu s námi. Potěšení na mé straně. Štěstí, že máme tak talentované kadeřnice. Už jsi vybrala, že? Přesně tak. Rozhodla jsem se, že... Teď ne. Co tu máš? Vteřinku, Lily Joy, promiň. Ale ne. Ne. Co se děje? Co je v tom vzkazu? Ukaž mi ho. Děje se něco? Ne, ne, to nic. Omlouvám se, slečno, já jen... Je to dopis pro kamarádky. To je hezké gesto, Fabio, ale teď není vhodná doba na... To se mi líbí. Ano, ať
to přečte, Beckettová. Ano, jistě, přečtu to, Enet. Tady to je. Je těžké být kadeřnicí. Být nejlepší na světě, ale díky těmto všem je pro mě každý den sen. Oh, Fabio, to je. Nádherné. Ať to zmizí. No, po té krásné chvíli, Lily Joy, jak jsi se rozhodla? Moje písnička je o přátelství, takže chci, abyste mi udělali účest do videoklipu vy všechny. Myslím, že bych to radši narovnala. Ne, radši nějaké vlny. Já nevím. My se s tebe zblázníme. Má pravdu. Mio, klídek. Je to jen rande. Asi tu někdo výjimečně ztrácí nervy. Klid. Vše bude fajn. Věř nám. Budeš skvělá. Můžeme, Fabio? Jdeme na to. Můžem? Butterfly style. Co se děje? Jak se to stalo? Já to nechápu. Všechno mě tak svědí. Svědí to. To je fakt divné. Vše bylo jako obvykle. Co? No, dnes jsme použili tenhle gel na objem. Možná máš alergii. Co? Zavolám na číslo na etiketě. Oni nám nabídnou řešení. Haló? Máme malý problém. Alergická reakce. Snad to brzy přejde, jinak nestihnu rande. Dobře, moc vám děkuji. Co ti řekli, spraví se to? Neboj, ta alergie prý zmizí sama. Za pár týdnů. Kde mě nechytíte? Vše mě svědí. Svědí to? Ano, svědí to. Co se děje? Kde jste si to jenom hráli? Máte blechy. Týdnu? To rande je dnes odpoledne. Musím něco udělat. Mio, zachovej klid. Určitě něco vymyslíme. Co zkusit? Tahle. A tohle? Hotovo. Hele, už to ani skoro není vidět. Nakonec na to rande budeš moct jít. A nejsem moc oranžová. To ne, jsi nádherná. Já nevím, vypadám divně. Nikdo si nevšimne, věř mi. Mio, co se stalo? Jako bys strčila hlavu do pytlíku s křupkami. Určitě to jen přehání. Bez komentáře. Vypadám příšerně, musím to rande zrušit. Paraziti, brouci sající krev. Nebojte, vyřeším to. Nejdřív vás musím izolovat. Jak to myslíš? Izolovat nás? Přinesu roztok proti blechám. Zůstaňte tady. Obličej plný. Popcornu? Ty blechy mě fakt štvou. Ano,
hraní si na babu. Podívej. To je jara. Pojď se, Milo, neutíkej. Chyt mě. Ahoj, neviděla jsi Miu? Jo, právě tudy proběhla, je tamhle. Oh, co je to s vámi? Pomoc! No ne, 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 ne! Miu, konečně jsem tě našla. Vypadám příšerně. No, to ale nevadí. Každý tě miluje za to, jaká jsi uvnitř. Myslíš? Určitě. A navíc, horší už to rozhodně být nemůže. Fiu, ještě že jsme ustoupili. No, jak jsem říkala, jejda. Proč? Proč se mi tohle všechno děje? Prosím! Pomoz mi! Míla! Pomoc! Mího, už letím! Mího, vydrž! Mího! Už letím! To bylo ofous. Tak už jsi v pohodě. Jak ses tam dostala? Broučci. Mio, to bylo skvělé. Jak jsi běžela a ten skok a... Co? Co zasi je? Tvá tvář. Má tvář? Co teď? Je modrá? Všechno to mizí. To nebyla alergie, jen barva. Byla jsem z rande tak nervózní, že mě to ani nenapadlo. Mio, co to děláš? Ahoj, Fabio, jak je? Míla je plná blech. Vidím to tak, že bys to rande měla raději zrušit. Po ostříhání vlasů nasadíme příčesek. Vidíte? Nejdřív vlasy rozdělíme na vrstvy. Mílo? Mílo, no tak přestaň si hrát. Pojď sem. Nemíš na mě nůžkami, nechci ostříhat. Až ti dám příčesek, budeš mít super dlouhé vlasy. Potřebuju si to procvičit. Je všechno v pořádku? O, ano, hned začnu, je to jen... Zbyly ještě nějaké bysty. Je to pavouk, obří pavouk na mém copánkovači. No tak určitě o nic nejde, Giselle. Už je pryč? Určitě byl jedovatý. Giselle, je to jen malý pavouček. Co když budeš mít kadeřnictví a jeden se tam objeví? Koupím sprej? Musíš překonat svůj strach. Jedinečnost je v modě, vlasy jsou naše vaše. Protože VIP, zasnem si, protože VIP, tak to chci vyjít. Pojď, běž, to dokážeš, nový účet všem ukážeš. Nový účet? Jdeme na to! I love VIP! Giselle, to je jen pavouk. Každý se něčeho bojí. To je úplně normální. Přesně. Neboj, pomůžeme ti to překonat. Nevím, jestli to dokážu. Opravdu, při pohledu na ty chlupaté nohy se celá třesu. Víš co, Giselle? Právě si mi vnukla nápad. Nevím, jestli se mi to líbí. Když je neuvidíš, nebudou tě tolik znechucovat. Strč ruku do krabice a uvidíš, nic se nestane. Já nevím. Neboj se, to zvládneš. Tak jemné, tak hedvábné to. To je pavučina! Giselle, uklidni se. A
uklidni se, byly to jen vlasy. To je jedno, končím, nechci tuhle hru hrát. Ještě zbývá jedna krabice. To je fuk. Necháme toho, vrátíme se do třídy. Nemáš plán B? Hej, to je super! Hraješ si tu na schovávanou? To není hra, to je vážné. Schovávám se před Míjou. Míjou? O čem to mluvíš? Nevadí, že mi češe vlasy, které miluju, ale ostříhat je nikdy. Ahoj, tak proto. Míja se na tobě chce jenom vyzkoušet VIP nový trend. Ustříhne ti pramen, aby ti mohla dát úžasné příčesky, takže budeš mít dlouhé vlasy. Vidíš, jsou super. Páni, to je účes pro tebe? No, ano, ale přiznávám, že se opravdu bojím stříhání mých vlasů. Už odštěněte. Všechny jsme se někdy něčeho báli. Vzpomínám, jak jsem před pár lety. Včera se mi zdál sen. Vesele si malovala, ale najednou se objevil obrovský temný mrak. Alexio, dostala ses do finále. Ano, ale byla jsem nervózní. Všude jsem viděla jenom temné mraky. Chudinko. Vidíš, Stylo? Neměla si jí o svém snu nic říkat. Já jen. Musíš přestat věřit pověrám. Jo, Alexio, záleží jen na tvém talentu. Jsi VIP pet. Víte, já jsem překonala strach z příšer. Moc ráda s vámi chodím nakupovat. Jestli je tam příšera, určitě ji vyděsíme. Ahoj všichni, už jsem zase tady, razím na nákupy. Dnes mě už žádná příšera nevy... děsí. Nejes mě! Chci jen nakupovat! Lady Gigi, to je jen nafukovací panák, který propaguje obchoďák. Jak vidíte, followeri, příšery neexistují. Pravda je, že spolu vždycky dokážeme všechno. Promiň, Majo, byli jsme moc neústupné. A taky panovačné. Ale ty tančíš dobře. Já. Ty běž na soutěž. Uklidněte se. Ale já prostě nemůžu jít na soutěž. Ale proč? Já, omlouvám se, nejsem tak dobrá, jak myslíte. Kecáš, tančíš dobře. Koukni na tohle video, kde jsme tě natočili na pláži. Ale vy to nechápete. Nemůžu tančit, když se na mě dívají lidé. Fakt mě to děsí. Musíme něco udělat. Jak jí můžeme pomoct? Potřebuje sebedůvěru. Problém je, že je nervózní, když si všimne, že jsou kolem ní lidé, když tančí, že? Počkat, já mám nápad. Začneme. Ano, když jste to dokázali vy všechny, tak dokážu svůj strach překonat i já. Jo! Proč musím být já jediná, kdo se bojí? Chci být statečná jako vy. Ne, výtah se zastavil. Nemůžu dýchat. Bojím se, když jsem zavřená v malých prostorách. Hayley, co je to s tebou, Hayley? Kdo to zhasl? Pomoc, pomoc. Opravdu se bojím tmy. Nekřič tolik, kradeš mi tím kyslík. Holky, prosím, musíte se uklidnit. Nemáte se čeho bát. Já nejsem jediná, kdo se bojí. Klídek, já se postarám. Holky, teď už to chápu. Všichni máme strach, ale musíme mu čelit. Zvládnu to. Výborně, Giselle, dala jsi to. Překonala jsi svůj strach. Sbohem, pavoučku. Haf, haf. Mílo, kde jsi byla? To ti řeknu pak, teď si vezmi nůžky. Jdeme na ten účes. To si piš. Extension style? Jo, to je účes. Paráda. Thank you.
koně, kostýmy, sladkosti. Miluju Halloween. Říkal tu někdo Halloween? My jsme na cestě na nejstrašidelnější místo v Cat Townu. Na místo, které skrývá děsivou legendu. Můžete se k nám přidat, když se odvážíte. Jedinečnost je v módě, vlasy jsou naše vášně. Protože VIP zasnem si, protože VIP, tak to chci vyjít. Pojď, běž, to dokážeš, nový účet všem ukážeš. Nový účet? Jdeme na to! I love VIP! Kouzlo fontány. Fontána? Tady jsme byli už milionkrát. Ano, nevypadá moc děsivě. Ale dneska je to jiné. Protože je Halloween a může se stát cokoliv. In the night of Halloween, the fountain legend lives again. By now you should know. Spooky Halloween, trick or treat, hunting presences you can see. That is not real, make a scene. Spooky Halloween. If your toes are going on fire, you know something's not going well, 'cause you'll forever disappear. Spooky Halloween, if you don't, hunting presences, believe me, that is nothing real. You can try if you dare. Spooky Halloween, if you don't, hunting presences, believe me, that is nothing real. You can try if you dare. Holky, asi bychom měli jít. Opravdu si věřila tomu nesmyslu? Nikdo nemůže zmizet. Je to legenda. Je způsob, jak to dokázat. Tak, troufneš si? Hej, rybko! My tři se nebojíme. Vidíte? Je to v pořádku. No? Na co koukáte? Viděli jste ducha nebo co? No ale kde? Giselle, tvoje nohy! Byla to pravda! Ta legenda je pravdivá! Jak děsivé, oni mizí! Pojďme odsud pryč! My jsme nezmizeli, jen jsme neviditelné! Miluju halloweenskou noc! Utíkej! Utíkej! Neuvěříte, co se nám teď stalo! Byli jsme se Selinou a... Cože? Kam pak asi tak spěchají? Holky, neslyší nás. Lady Gigi, tady jsem. Divné, proč se tak bojí? Jo, jako by viděli ducha. My jsme neviditelné. Musíme nějak upoutat jejich pozornost. Zařídím to. Ale my nemůžeme nic dělat. Nevidí nás, neslyší nás. Jak poznají, že jsme to my? Já mám nápad. Ať nás nenajdou, ať nás nenajdou. Žiaro! Holky, ten duch mě chytil, zachraňte se. Magic style. Páni? Tohle dokáže jen Fabia, ale jak je to možné? Ten duch je Fabia, jsem si jistá. Chloe? Giselle? Co se vám to stalo? Nemusíme vám nic říkat. Je
to pro nás důležité. Povězte, dá se to kouzlo nějak zvrátit? Omlouváme se, holky. Jen jsme si z vás chtěli vystřelit. Tak podle té legendy musíte za Úsvitu s prvními slunečními paprsky hodit do té fontány minci. Když ne, kouzlo potrvá navždycky. Budou neviditelné? Navždycky? Pospěšme si. Chloe, rychle, hoď tam minci. Žádnou nemám. Hele, vychází slunce. Zůstaneme takhle navždycky. Čokoládová mince snad zabere. Děláš si srandu? Tohle byl nejlepší Halloween ze všech. I love VIP! Fabio, dík za ten aplikátor třpytek. Miley se opravdu těší, že dnes bude mít speciální účes. Že jo, Hayley? Co? Ano. Fabio, jsi nejlepší. Není zač, ale pospěšte si. Už je pozdě a Beckettová začne s vyřazením bez nás. Jsem ospala. Není divu, celý týden se nespala. Já jsem ale z toho vyřazení opravdu dost nervózní. Kde je aplikátor třpytek? Fabio říkal, že je tady nahoře. Nahoře na čem? Hledej dál, musí být někde tady. Usnula jsem. Páni, to bude jeden z Fabiových vynálezů. K čemu to asi je? Hayley, na co jsi sáhla? Co to bylo? Holky? Jedinečnost je v modě, vasy jsou naše vaše. Protože VIP, zasnem si, protože VIP, tak to chci vyjít. Pojď, běž, to dokážeš, nový účes všem ukážeš. Nový účes? Jdeme na to! I love VIP! Máme tu malý problém. Co? Co se vám to stalo? Jste obři! Hayley, oni nejsou obři. My jsme prťavé. Ale ne, jak se to stalo? Já nevím, asi proto, že ses dotkla helmy, kde je napsáno nesahat. Možná, ale jestli nás to zmenšilo, tak nás to dokáže vrátit zpátky. Musíme ji znovu aktivovat. Připravené, Miley, stiskni tlačítko. Nejde zapnout. Holky, myslím, že je ta helma zamčená. Koukněte. Bezpečnostní zámek. Ten tvar a barva mi něco říkají. Počkejte. Já to viděla ve Fabiově mobilním salonu. Na přívěsku na klíče. Skvělé, tak ho hned požádáme. Zbláznila ses? Nesmí se o tom dozvědět. Dozví se to a nepustí nás na vyřazení. Tak nás nesmí vidět. Ahoj, holky. Páni Fabio, moc ti to sluší. Díky, to vše kvůli vyřazení. Hayley, Alexi tu ještě nejsou. Co? Začíná to za půl hodiny. Jestli to Beckettová zjistí, vyřazení nebude. Ah!
tady. Teď už jen přejít silnici. Jo, to je všechno. Jo, brnkačka. Není to dobrý nápad. V pohodě. Co se může? Nemůžu se dívat, nemůžu. Holky, nemyslím, že přejít bude tak snadné. Teď! Hej, co to? Počkejte, co to děláte? No, promiň, jen jsme si hráli, no a víš... Omlouváme se. To je ale nepořádek. Hele, tady to je. Zvládli jsme to. Na hry ale není čas, děvčata. Vyřazení začne každou chvíli. Jsi těžká. Ještě musíš trochu víc zatlačit. Mám to. Teď táhni. Táhni, tlač, vyber si. No tak, ještě kousek. Ale nepouštěj. Mám to. Kde jsou holky? Trvá jim to věčnost. Přijedeme pozdě. Měla jsem šílený sen. Nemáme čas, už jsme našli aplikátor třpitek. Honem jdeme, Fabio je netrpělivý, musíme jít. Proč vám to tak trvalo? Nestihneme to. Vyřazení začne každou chvíli. Promiň, Miley, nestíhám ti už udělat účes. Máš jen 5 minut. Nehodlám přijít pozdě. 5 minut na účes? Ale to je nemožné. Ty to zvládneš. Předveď vše, co jsme se naučili. Neboj se, Hayley. Věřím ti. Miley, připrav se. Stardust Style. Hayley, jsi úžasná! A právě včas. Konečně. Rychle. Už to začíná. Milé studentky, během uplynulých měsíců každá z vás ukázala, že z vás vaše technika dělá jedinečné kadeřnice. V těchto kufřících budete mít svoji exkluzivní pomůcku, kterou umí každá z vás používat jako profesionální kadeřnice. Takže vám gratuluji. Můžete si přijít pro svůj kufřík. Díky úsilí a vytrvalosti jste dosáhli svých snů. Jsem na tebe pyšný, neteři. Ode dneška jste profesionální kadeřnice. Uděláme si společnou fotku. Pojďme zvětšnit tento okamžik. Počkejte na nás! Já, my taky!